No? No čau. Čau. Hele. Jo? To vůbec nestíhám. Povodeš si Riodu? Jo. No, tak tam bude on. Čau. Čau. Ty seš ten, jak jel do Tuniska. Vidět, kde se točili Star Wars. Jo. Drsný. Kolik toho chceš? Trojku. Zvláštní příležitost. Budu mít novýho fotra. Mám ho prý vidět dneska večer. Tak, abych i ty další dny nějak přežil. Jo. Chápu, to bych střízlivej nedal. Čau. Čau. Jendo, ty už zase kouříš trávu, co jsem ti říkala, rozpustí ti to mozek, podívej se na sebe, ty jsi se zase zřídil. Ale já jsem... Teď když má přijít Max, já nechápu, že jsi takhle mimo. No, Mezva, už je tady, to jsem na tebe zvědavá, zvedni se. Jendo, to je Max. Maxi, to je Jenda. Ahoj. Čau. Dojdu pro víno. Řekl jsi, kdo seš? Jo. Provozní v restauraci. Který prodává trávu. Dneska výjimečně. Pořád ji kouříš. Ona to nesnáší. Nějak to zvládneme. Všechno. Co se děje? Max rád cestuje. Věděla jsi, že byl měsíc v Tunisu? Vážně? Tak pojedem spolu. Vypereš mi prosím tě tohle prádlo? Teď můžu jenom něco na ruční praní. Peru Maxovi košile. Maxovi košile? Jo. To si nemůže vyprat sám. Tak ty si taky můžeš vyprat sám. No to je výborný. Pozveš mě večer na brko? Dneska se mi úplně nechce. Ne. Hele, večer mě pozveš na brko a od teďka už ti nebudu za trávu platit. Cože? Nebo to řeknu všechno mámě. Tady Max zrovna říkal, že mi sežene práci u nich v restauraci. To je super. Jo.
Ahoj, mami. Co to je? Já vím, na co to je. Jenom jsem nevěděla, že taky jeden máš. Co mi k tomu řekneš? No, jeden mám, ale ten můj je zrovna v pokoji ve skříni. Jasně. Ahoj. Ahoj. Počkej. Vy oba? Jo. A neměl bys být náhodou úplně mimo? No, to se spíš jenom tak říká. Ale vždyť je to nelegální. No, nelegální to sice je, ale víš, co asi bude nejlepší, když to zkusíš tak. Hele, víš co? Já se jdu asi radši najíst. Ty jsme to tajel takovou dobrotu.